Ve videu uvidíte. Normálně ho... A fuj. No to nevypadá úplně docela vábně. Nevábně. Já vás zdravím u dalšího videa a v dnešním videu si vyzkoušíme něco, co se mi moc nechce, ale rád bych to vlastně vyzkoušel. Tak je sníst šneka zahradního. Myslím si, že to bude kekel, vemu jenom jednoho, ať jich netrápím zbytečně moc, ale chtěl bych to zkusit, jestli se to vůbec dá žrát a jestli vlastně, když náhodou přijde nějaká krizová situace, tak jestli vy můžete tohle sníst a jak to chutná, jo? Ochutnat a vy můžete koukat se mnou, kdo je proti tomu, určitě teď video vypněte, nezazlím vám to, jo, vůbec. Ale já to jdu zkusit, protože momentálně je tak trošku prší, je tak vlhko, takže pár šneků jsem našel. Říkám, zkusím jednoho, určitě jich nebudu týrat víc a jdeme na to. Tak, tady mám vodu na šneka, vodu na čaj, vodu na šneka osolíme. Tak jo lidičky, mám tu. Mátový čajíček, krásně horkej, takže ten si dám a já počkám, až se mi začne teda vařit ta voda. Doufám, že nebude do té doby moc pršet. Zatím nic moc a já jdu mezi tím nazbírat pár ingrediencí, aby ten šnek byl jedlý. Takhle jako živýho ukazovat nebudu, abych někoho nepohoršil a nějak ho tam budu vhazovat. Nic, prostě vůbec, aby to někoho neranilo, chápu, že každý je jinak citlivý, takže vůbec to na tomhle kanále neukážu, jenom ho tu někde grepnu a půjdu ho dát. Lidi, šneček tam je. Ještě to nebylo tolik, kolik mělo být. Mělo by se po těch 10 minutách, nebo teď to mám po, no, skoro po 10, tak by se měla slejt ta voda, kterou mokrou rukavici, tak snad neumřu. Jo, je tam. Měla by se slejt ta voda a mělo by se to vyměnit za novou, aby vlastně se šneka vyvařily všechny nečistoty. Takže já ho ještě jednou zaleju. Ještě jednou osolím. Tak jo, já už vařím, jak můžete vidět, vlastně jak se takovej šnek vaří. Já jsem ho udělal tak, přečetl jsem si pár receptů, vzal jsem, nevím kolik tam mám, jestli 400 ml vody, osolil jsem ji a toho šneka jsem do vroucí vody, fakt do vroucí, aby to měl rychlý, tak jsem ho tam hodil. A v té vodě by se měl vařit asi takových 10 minut. Já to dělám pro jistotu víc, takže jsem vzal a tu vodu jsem vlastně vyměnil ještě jednou a znova jsem ji přivedl k varu, aby se vlastně všechen ten sliz a ten bordel, co on vlastně jakoby má v sobě, v těch střevech, tak aby vlastně vyšel ven. A teď už za chvilinku to bude, myslím, že dostatečně dlouho, vypadá to, že jo. Tak ho vemu, vyndám a už ho jenom jakoby poupravím, aby byl jakoby chutný, jo. Protože takhle moc chutný podle mě nebude, bude to slaný gumový, podle toho, co jsem u všech viděl. Takže to vemu
a vlastně dělám to na pánvice s troškou oleje a troškou bylinek, aby to trošičku chutnalo jako maso, aby to nebylo úplně gumový. A uvidím, jak to bude chutnat. Helejte, nikdy jsem to nejet, neberte to jako... Tu je furt docela sliskej, ojej. Zkusím ho teda vyndat z té ulity, on bude horkej, takže... To zkusím nějak normálně ho... Oh, fuj. No to nevypadá úplně vábně. No co, zkusit se má všechno a když už jsem ho, jo, vidíte, že je to slizký, ještě přemýšlím, jestli to samostatně nehodím ještě na chvilku do vody, aby se to odvařilo. Bude zajímavý. To bude hodně zajímavý. Tak jo, takže tady ty zbytečky, tak vlastně ještě vařím, tak je ještě trošku povařím, ať z nich fakt zmizí ten sliz, ať jsou fakt to, a pak je teprve smažím. Takže takhle to vypadá, fakt je to spíš jak nějaký chips. A fakt to i tak zní, jsem to možná přesmažil. No nevím. Popravdě, dámy a pánové, se mi do toho vůbec nechce, protože asi to nebyl tak dobrý nápad, jako jsem si myslel, ale už jsem ho uvařil. Děkujeme mu, jo, děkuju mu za oběť, kterou vlastně učinil, i když nedobrovolně. A jdeme na to. Nepřišlo mi to tak nechutný, dokud jsem nevěděl, jak jsem ho vytáhl celýho z té ulity. To bylo prostě něco úplně... Jako, takový... jakoby zlomový moment a úplně teď se mi do toho nechce, ale... Tak při nejhorším to vyplivnu, ne? Takže, abyste viděli, jo, tady jsou dva kousky, tady beru třetí. A jdeme do toho. Vejdě a neuškoď. No. Když si to veme kolem a kolem. Tak to úplně, já vím jako, teď, já vím, že se tvářím hrozně, jo, ale takový jako, já to radši trošku zapiju. Ale není to hnusný, že by to bylo úplně hnusný, tak to je to, jako, pozor, vypadám takhle blbě, ale to z toho důvodu, že jsem fakt viděl ty vnitřnosti a všechno a teď jsem si to všechno jako, ty flashback jsem si to promít, takže to není tím, ale vesměs, jak jsem to teď i usmažil a o to, tak jsem si, že když to ještě osolím, jo, tu nožičku, tak si myslím, že to je pomalu jak bramburka. Ještě si dám teda jednu pro taste test. A tentokrát bych to s dovolením malilinko přisolil, protože když jsem to dvakrát vlastně měl v té slané vodě, tak vlastně to není vůbec slaný. Jo, prostě mě tam doděláváš, je tadyhle nějaký vnitřek toho tý nožičky, prostě... Helejte, co si budem, hlava udělá hodně. Takže tadyhle je ten kousíček a ještě jednou to ochutnám a už si myslím, že pro můj jakoby život do budoucna, když fakt nebude nějaká velká krize, tak to fakt nemusím, ale vyjdi a neuškoď a poslední kousek nechám přítelkyni. Ale popravdě, kdybych vám to dal takhle do pusy, jo, tady, jo, teď to na mě čoutí, popravdě, kdybych vám dal takhle do pusy ten kusíček toho šneka, takhle připravený, tak řeknete, co to kurva je,
Chutná to trošičku masově. Ale zároveň to chutná jak nějaký chips. Jak jsem to fakt osmažil, tak to fakt... Není to, že by to bylo chuťově špatný, že bych se jako z toho poblil. Tak to fakt ne. Jenom člověk fakt, jak vidí tu přípravu a teď se v tom hňahňá a všechno, tak to prostě jako v té hlavě zanechá nějaký takovej blok. Ale jako osobně si myslím, že to není špatný. Jo, chutná to masově, chutná to trošku jak bramburka, jak je to vysmažený. Není to hořký, nepřesmažil jsem to a není to vůbec jako gumový. Hodně lidí, co chutnali toho šneka, tak psali, že je to gumový a že se to nedá žrát, že je to jak gumák. Já, jak jsem to hodně uvařil a teď hodně osmažil, tak to vůbec není gumový a chutná to fakt jak nějaký chips a vůbec to není špatný. Takže já jsem tady z té ochutnávky momentálně nadšený a neříkám, že je to tak dobrý, že bych si to dělal pořád, to fakt ne. Prostě furt mi toho šneka je líto a furt, jakoby, že by to bylo úplně echt gold, třeba jako nějaká krkovička nebo něco, to fakt ne. Ale určitě, jestli někdo na to má žaludek, tak to vyzkoušejte. Není to vůbec špatný a myslím si, že když by byla fakt nějaká nouze, abyste v nějaký krizový situaci potřebovali nějaký ten protein, tak určitě radši s ním tohle, než nějakýho červa. Ale červy a kobylky, ty si necháme zase na příště. Takže jestli vás tady ten koncept videa baví, tak určitě dejte like, odběr a s vámi mi napište, jestli jste někdy takovýhle šneka někdy ochutnali. Tak jo lidi, já vás zdravím a uvidíme se zase příště.